Tak, tady máme jehňátko, který dneska naložíme a zítra půjde na rožení. Jehňátku takhle krásně očistíme od těch blán a toho tlustého. Si to takhle krásně ořezáme, aby bylo krásně čisťonký. Aby je nesmrdělo, tak se musí vyndat lymfatické uzliny. To dělá tu pachuť jehněte. To všechno musí vytahat všude. Jo, s nohou, zevnitř, všude jsou uzliny. Tak, všechny uzliny tady zevnitř se musí vytahat. Aby to nemělo pachuť jehněte a to maso bylo luxusní dobrý. Vždycky, když někdo říká, že to smrdí to maso, tak je to proto, že nevyndají ty lymfatické uzliny. A nechá je tam, to pak udělá hroznou pachuť na tom. Osolíme pořádně, posypeme česnekem granulovaným, trochu pepře dáme, trochu grilovacího koření, pokapeme olejem krásně teďka a rukou pěkně masírujeme kořeníčku, aby se to krásně do toho natáhlo. Jehňátko máme takhle naložený, to je nádhera, už mi na tom rožní se pěkně peklo. Pěkně jsme dali do celofánu, aby nám to nevoschlo a přes noc necháme odležet. To je nádhera, prostě voňavoučký masíčko. Tak, máme tu nádheru pěkně na rožní, máme ji pěkně přivázanou, no máme drátem, to máme nachytaný. Takhle krásně celou a jdeme na to. Tady je ta nádhera, ji ubalíme ještě alobalem, potom dáme pěkně bramburky s cibulkou a uděláme oheň konečně. Krásně už začínáme rožnit, nejdřív v alobalu a pak to dopečeme na kurčičku. Tady dáme ještě brambory pěkně, si upíct. Ještě bramburky doděláme pěkně zároveň s tím, to je lahoda. To je nádhera, co? Po 3 hodinách stáhneme alobal a ještě to dopečeme trochu. Tak, sundali jsme alobal, nádhera. To je malinko na kurčičku, ještě zapečeme chvíli. Je to krásně měkký, dobrý. Když se nám taky krásně upekli, to je lahoda. Kdo chcete zkusit jehně, určitě se to nebojte. Ale nedávajte tam nic starého, to je prostě hnusný. Ale ty mladé kousky jsou opravdu dobrý, lahodný na grilu a určitě to vyzkoušejte. Bude vám to chutnat.